Strana 11, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k obrázkům vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak, co vidím na obrázcích? Nějaké účty, jsou zde jména asi držitelů těch účtů a nějaké cifry. Co to je? Tři sourozenci si spoří peníze v bance. Aha, to jsou sourozenci. Prohlédněte si jejich výpisy z účtu a odpověste na otázky. Takže vememe si tady linky, prohlí, budeme prohlížet a uděláme si takový zápis z těch účtů, nebo spíš výpis. Takže jsou to sourozenci Novákovi, Jolana, tak já napíšu jenom J jako Jolana, má na účte 800 korun, 800, 800 korun, M jako Matěj, na jeho účtu je 700 korun. Tak a Iva, i jako Iva, má na účtě 600 korun. Tak, to jsme si udělali jako jí. zápis, výpis. Pravítko přiskočilo, potrhneme. Ačko. Kdo ze sourozenců má naspořeno nejvíce a kdo nejméně? Takže A. Seřadím podle velikosti. Mám začít od nejvíce, takže 800 je více než 700. A to je více než 600, takže 800 patří. Jolance, takže Jolana má naspořeno z těch ze sourozenců nejvíce a nejméně má naspořeno 600, čili Iva. Tak se podíváme, naspořeno, ano, nejméně naspořila 600. Tak to jsme udělali dobře, když to budete psát do sešitu, tak nezapomeňte na celou odpověď, celou větou a dáme se do Bčka kolik korun by zůstalo každému ze sourozenců, kdyby si vybral 200 korun. Tak, jak bych to mohl udělat nejlépe? Hele, já z tohohle udělám jakoby tabulku. Takže tady odeberu každému 200 korun. A to bude jako to B. Takže 800 minus 200 rovná se 600 korun, 700 minus 200 500 korun. A 600 minus 200 400 korun. Tak a mám to krásně vypočítáno. Takže Jolance, když si vybere 200 korun, zůstane 600 korun Matějovi 500 a Ivě, ano, Ivě 400. Tak se podíváme, Celou tou, když si každý ze sourozenců vybere 200 korun, Jolaně zůstane 600 korun, Matějovi 500, Ivě 400. Výborně, to jsme vypočítali také. A ještě C. Kolik korun bude mít každý ze sourozenců, když si k původní částce, čili to je myšlena tato, uloží 50 korun, tak to udělám podobně takovou tabulkou. Takže uložit znamená přidat. Přidat 50 korun a pozor k původní částce. Takže tady 800 plus 50 rovná se 850 korun. 700 plus 50, 750 korun. A 600 plus 50 je 650 korun. Takže když si sourozenci každý k původní částce uloží 50 korun, budou mít 850, 750 a my to máme a 650 úplně stejně. Takže vy odpovídejte celou větou. No a my jsme vypočítali celou slovní úlohu, ale ještě. Hm, No, můžeme porovnávat, kdo má více a kolik, ale možná, že i vy máte už nějaký svůj vlastní účet, tak můžete pohyb peněz na vašem účtu sledovat nějakým podobným způsobem, kdy zjistíte, kdy jste vybrali, kolik jste vybrali. Může to být pro vás velice zajímavé.